Vážení přátelé, dobrý den. Pozvání na dnešní schůzku přijala zpěvačka, herečka a moderátorka Dáša Zázvůrková. Vítej. Ahoj, ty jsi to strašně hezky. Dášo, prosím pěkně, když jsem tě představil jako ženu tří profesí, Uh, tak uh, bych možná rád věděl, uh, jako na začátek, jak se cítíš? Jako cítíš se víc uh, zpěvačkou, herečkou nebo moderátorkou? No, absolutně zpěvačka. Jako to fakt je srdcem, duší, tělem zpěvačka. To, že se potom přidala herečka, moderátorka, to možná je nějaký, já nevím, jak bych to řekla úplně přesně, ale něco se stalo, že jsme se vlastně přitahovali navzájem s jevištěm. Nejdřív jsem byla na pódých a pak jsem teda šla na to jeviště. Ale mm, asi jsem toužila někde úplně ve skrytu duše si zahrát nějaké věci, zahrát si s nějakými lidmi. A to se mi vlastně splnilo a plní. To je no. típlný, jak ty to říkáš uh, už jako vždycky. To se mi stává často, že některý host přijde a řekne... Uh, nebo odpoví na čtyři hmm. otázky dopředu. Promiň, jo? já se tě omlouvám, ale to ještě rozeberem. Ne, to je úplně v pohodě. Prosím tě, já jsem chtěl jenom říct, že vlastně nás dva eh, svedla dohromady eh, před pár lety fotografie. Hmm. Jo? A to je eh, obor, kterýmu já se eh, ve schůzkách věnuju hodně. A k tomu mám hnedka první otázku. Líbíš se sama sobě na fotkách? To je hezká otázka. Uh, mám okamžiky, kdy jo, já si o sobě nemyslím, že jsem hezká, ale spíš zajímavá, takže jako myslím si, že ta fotografie a dobrý fotograf to vystihne. A já si pamatuju tenkrát, když jsme se spolu vlastně setkali, mm -hmm. tak jsme fotili s Jitkou Sedláčkovou, ano. která je nesmírně třeba charismatická, pro mě žena, mm. a já tam byla spíš takový doplněk její, a teď jsme potom udělali i vlastně nějaký samostatní fotografie a musím říct, že Um, z těch fotek je cítit nějaká síla, je tam nějaký příběh z té doby. To byl nějaký rok 14, myslím, že 2014. A myslím si, že ta tvář, ta, ten příběh, co v sobě mám, tak je tam něco, co se vlastně odehrává, tak jako doufám, že přirozeně a vlastně hmm. hezky. Jo, Takže se ne necítím, jako že bych byla krasavice, to nejsem. Ale zase víš, jak to je s tím popisováním. Proč bych se měla popisovat? Jasně, jsem to, co jsem. Jasně. No já se ptám hlavně proto, že ve tvý písničce hledci si svýho mě zaujala taková věc, tam se zpívá v jedné sloce jednou jeden chlapík řek mi, ty nejsi hezká na první pohled, můj domeček z karet spadl ale tím na cestu mě navet. Díky, jo. tam ještě dodatek díky. Ano, ano, ano. ale jako na co tě ten chlapík navet teda? Ten chlapík, to byl člověk, který byl manažer. Mhm. dělal tenkrát nějaký festival a byl manažerem jedné vlastně subrety v Karlínském divadle a právě bylo hrozně hezký, že mi řekl, víš, Dášo, ty nejseš hezká na první pohled, ty nejseš jako Kateřina Brožová, ale ty seš až na ten druhý. To já jsem věděla, že nejsem Kateřina Brožová. Hmm. Ale když to řekne takový člověk, který fakt zrovna nebyl úplně jako půvabný, nijak, tak 19 letý když to řekne, tak vlastně najednou si řekneš, au, jo, jako já to vím, že taková nejsem a nikdy nebudu. Ale bylo to vlastně bolavý to vlastně slyšet ještě od takového, za prvý od muže, hmm. což vlastně si řekneš, tak já ty muže beru jako gentlemany a tak jako, že by to mělo být, měla by tam být nějaká taková hezká vazba mezi mužem a ženou. A navíc ještě, jaký, jakoby člověk ti to řekl, tak spíš mě to tak jako zarazilo, ale navet mě na cestu, že krása pro mě je skutečně Nějaká věc, která pro mě asi není úplně důležitá a směrodatná. Že vlastně pro mě krása je jinýho charakteru. Já mám třeba muže, který pro mě je krásný, nemusí být krásný pro někoho jiného, je to starší muž, ale je pro mě krásný tím, jaký skutečně je. Hmm. Že máš s ním téma, že je že je inspirativní, že je obohacující, že je hmm. chytrej, že má v sobě ten příběh, já pořád jsem u toho příběhu, že ti může někam navést, tak hmm. já to mám prostě strašně ráda. Já tam potřebuji mít ty spodní proudy, já nechci jasně, jít po povrchu. Jasně, jasně, chápu. No a tak ten manažer to asi myslel mh, spíš po té profesní rovině, ne? Ne, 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 ne ale nemyslel. Ale to nevadí, Co nevadí. A on no. taky měl ještě jiný jako trošku... Jsem to pochopila až potom, aha, trošku jiný úmysl, jako ale e víš, co je ti 19? Jsi v karlínském divadle, začíná ti mm. život, mm. začínáš být tou elefkou v divadla, jsi ve sboru, mm. máš nějaký cíle. Takže je to tak, jako fakt, tohle to jsou takové zkušenosti neskutečný. a jsem strašně ráda za ně. Fakt jsem za ně ráda. A taky jsem ráda, že jsem to přežila. Mm. No to je totiž, ono to je zajímavé, mě tady jednou jedna. Jedna, jedna tvoje kolegyně, mm. nebo respektive, ona je spíš jako modelka, taková modní guru. Ona mi vlastně vyčetla jako v legraci po mnoha letech. Vlastně mi tady vyčetla veřejně dost podobnou věc. Jo, mm. Já jsem taky kdysi býval manažer, měl jsem agenturu na modelky a tak dále. Mm. A mluvil, a ta retorika směrem k holkám vlastně mm -hmm. byla hodně podobná, jo. Mm. Takže tam se mus, nebo tam jako šlo doslova o to rozebírat ten zjev. Tak jo? to je modelingová agentura, jsi, byl jsi manažer modelek, tam je to zase trošku něco jiného, protože no ta tak, krása je... Měn... A zase, co je krása? Co je pro tebe krása, když ty fotíš? Co je pro tebe krása? Co tě zajímá na té ženě? Uh, to promiň. Bych, to promiň. bych tady asi nerozebíral. <laughs> promiň, ty se <laughs> to moderátorku já. Ne, to je úplně v pohodě. Ale mě to ale... za, zajímá vlastně. No. <laughs> jo, to by mě taky zajímalo, jako co mě dneska zajímá na, na ženě při focení. Uh, no ale počkej, to je totiž zajímavý téma. Jo, mě, co se týká totiž toho klipu, o kterým jsem tady mluvil, hmm. tak uh, a to se přímo týká tady toho našeho tématu. Uh, tam je jedno místo, a ty možná už tušíš, který myslím. Kde ty si vlastně řekl bych, z 98% nahá v tom klipu. A já, jako když si když jako přihlídnu k té dnešní době, v které se jako ocitáme jako po všech těch kampaních mýtů a všech těch skandálech a tak dále, to mi řekni, jako, jak je to možný. Je to, já to jako nechápu. Jak je to možné, že jsem nahá v klipu? Jak je možný, ano, že jsi nahá v klipu a dokonce tam je všechno skoro vidět. To se no, uh... <laughs> <laughs> já Říkal že to bude bulvární. Tak jsme začali hezky. No, tak když děláš klip a režíruje to Vanda Hibnerová uh -huh. a Vanda Hibnerová má nějakou myšlenku a ta myšlenka není o to svlíknout dášu zázurku, aby tam byla nahá, ale že ta myšlenka je v kontextu a je v tom hmm, příběhu. Hmm. Tak já skutečně tady tím pádem jsem ne za zpěvačku Dášu Zázvorkou, ale jsem tam za herečku, mm -hmm. za nějakou postavu, která to režimě vnímá podobně jako, jako ta režizérka a nemám s tím problém. Protože já jsem třeba dřív, když jsem točila nějaký seriály, tak jsem dokonce měla i ve smlouvě, že za mě musí být jako uh, Ano, Že ano. jsem to fakt jako ne, to jsem nedávala. Ano. Ale taky vem si to, že Tomáši mě už je teďka 40. Takže uh, ta žena se taky vyvíjí. Čili teďka jako z nahotou. Já jsem velice jako stydlivý člověk, řekla bych. Mm, mm. Ale uh, už to tělo taky vnímám trošku jinak. A když to je spojený profesně, tak to neberu, uh, že se dáš zázurková a, a obnažuje, protože prostě chce na Instagram hezkou fotografii bez plavek. To ne, mm, to není mm, můj styl. Mm. Ale když to je v tomto příběhu, v tomto klipu, hleď si svýho, hleď si svýho. Já jsem si právě, jak jsi zmínila to, že jsem ti říkal před natáčením, že to nebude bulvární, jo? Mm. tak ty si vlastně krásně odpověděla, jo? že na to se to všechno týká té profese, ono to mm. není jako bulvární, protože prostě, já když se dívám na nějakou nahou scénu ve filmu, tak se cítím trapně, mm. jako v, de mm. v 99%. Mm. Procentech, to je. Jo? Já. Mm. A takže ta další otázka, kterou tady mám, mám napsanou, směřovala k tomu, jak se na to díváš obecně, mm, jo? ale ty si vlastně mm. už odpověděla, jo, že jako kdy, nebo většina těch herců nebo hereček odpovídá na ty otázky novinářů, jako no, že to tam jako patří přece do toho příběhu, a ta mm, postava, mm, že to k tomu mm. jako, jo, jako je to pravda? Cítíš to tak? Že to takhle jako... V ten okamžik, kdy jsme to vlastně točili s tou Vandou, tak já jsem pořád jako nechtěla tam být vlastně hmm. takhle obnažená. Hmm. Já jsem si říkala, ale ta Vando asi ne, tak jestli můžu mít takovou podprsenečku nebo tohle. Měla jsem tam samozřejmě nějaký tanga, který byl tělový, takže Jasný. to nebyly vidět. Jasný. A ty ty teda mě byly obnažená. Ale vlastně ještě navíc jsem té Vandě skutečně říkala, a Vando jenom chviličku, a prostě jenom tak jako, čili určitě tam ten stud, těch 38 a 30, můžu říkat, jsme to točili před dvěma lety, nebo před třema, hmm, hmm. byl. Um, a teď jsem třeba ráda, že jsem to natočila, hmm. protože prostě to do toho klipu patří. A já jsem ti chtěla ještě říct nějakou myšlenku, kterou jsem teďka zapomněla, <laughs> ale to není, možná, že se k ní vrátím. Hele a, no ne, Jo, jenom tam, promiň, no, ještě už to myšlenku. Mě, Radoslav Brzo Bohatý tenkrát říkal, víš, já mám uh, rád, když, ne, když jsou ty ženy jako s tajemstvím když hned neukážou všechno, hmm. ale mají to tajemství. A já se to pamatuju, tu větu, když jsme tenkrát říkali, když jsme tenkrát zkoušeli řeka Zorbu a tam hrála takovou tanečnici a bavili jsme se o nějakých fotografiích, které hmm. jsem nafotila a nebyly vůbec obnažený, protože jsem nikdy nefotila nahatý fotky ani, ani akty. Hmm. Ale neříkám, že jsem proti tomu, jenom já jsem k tomu nebyla připravená. A tohle mi vlastně pan Brozobohatý řekl, a já jsem si vždycky říkala, já mám taky ráda vlastně tajemství. A je to i v těch filmech. Protože pak, když vidíš opravdu ty obnažené scény, když, jak se teda budu říkat, ani ne milujou, ale když opravdu teda jdou natvrdo tam, tak já se na to taky nerada dívám. Je to přijde takový, mm, tak to, to si radši třeba, nevím, no. Když už tak, ať to není pokrytectví, jo, tak si řekneš, OK, tak chceš, chceš takovýhle způsob vidět, nebo, nebo takovéhle natáčení, tak si pustíš prostě porno. Hmm. Dám příklad. Hmm. Ale jako jinak, já si myslím, že skutečně to tajemství v těch filmech a v těle těch filmových scénách, kdy muž se miluje se ženou a je to vlastně takový zahalený, tak si myslím, že to je daleko silnější a daleko toužebnější. <laughs> pro obě strany, si myslím. I pro toho muže. No ale třeba, promiň, že se tam klen tady toho tematu, ale když jsme v tom, jako ve starším klipu Don Klam. Jo, ano. Jsi, to je vlastně znaky jsem Jsi v prádle. To Jsem v prádle. Jo. A poměrně, do toho prádle nějak. <laughs> poměrně, jako explicitně, jo. Tam hmm. jako sedíš tak, jako, hmm. jo, nějak, hmm. to. Hele, myslím, že to je tím, že prostě my lidi, zkrátka a dobře se rádi díváme na odhalený tělo a proto to používáme v těchto těch věcech. Je to možný, že to je vlastně nějaký způsob. Je to instinkt pořád v nás, jako ten, ten půd nějaký, mm. že jako máme tu potřebu. Já o tom i přemýšlím vlastně ten klip, ten Don Klam, tak je to, to bylo takové hledání sama sebe. Mm. Takže režisér řekl, hele, a bylo by hezky, kdyby byla jakože v tělovém prádle, no tenkrát jsem si to úplně nemohla nějak jako příliš dovolit, ale vlastně jsem si to dovolila. Mm. A přišlo mi to jako, že mám plavky, takže já jsem to jako nevnímala nějak jako uh, sexisticky. Jasně, jo. jasně, jasně. Ale mm, není to vlastně úplně klip, kterým bych já se prezentovala, jo, že já bych, já bych řekla, že teďka už je ta moje cesta jasná, tím klipem Hlej si svýho. Uh, Jezovi anděl. Prostě to je moje cesta skrze tu moji desku, vlastně, která je autorská. Hmm. Don Klam ještě nebyla autorská písnička, Jasně. čili to bylo tak, že jsem plnila nějaký úkol, který ale mi nebyl jako nepříjemný, nebo prostě jsem to vnímala, že to je v pořádku Jasně. ten okamžik. Ale taky je fakt, že vím si to, že já jsem holka z duší 12 letou a teďka nějakým způsobem cítím přerod až teďka, třeba posledních pět let, že z té holky. Se stává žena, což je docela poměrně pozdě, ale já jsem za to ráda, že v sobě uchovávám to dítě. Protože to mi řekla i ten krájetka Mulavcová: uchovej si v sobě tu dětskou duši. Ono to nejde si uchovat, když to necítíš, ale já to pořád v sobě cítím. Hmm. Hmm. Dobře, já už se uh, kolem toho nebudu motat, tady kolem toho, protože já mám <těk> tady to... K tomu... Pojďme to rozebrat. Tome, po. <těk> uh, Ne, tam šlo o to, že vlastně ty jsi jedna z mála lidí, který, uh, s kterými o tom asi je relevantní mluvit, jo, uh, protože jsi prostě krásná žena a, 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 a jako děláš tady ty věci, že když tady mám nějaký tlusťocha, tlu, tlu, jako eh, podobný jako jsem já, tak samozřejmě s tím to jako rozebírat úplně nejde, ale u tebe to třeba jde, a, takže, no ne, to čím se to týká té doby a těch hodnot, mm -hmm. v kterých dneska žijeme, mm -hmm. jo, a že já mám prostě pocit z těch vizuálů takovej, že spousta třeba lidí píše, píše ty scény lehtivý do filmů prostě proto, že to přitáhne obchodně diváka, jo. A takže jsem, a, tím, že, a tím, že mám tu vlastní zkušenost mm, s tím, že na to koukám, mm, tak to většinou přepínám na jiný program nebo faxovou odejdu nebo to vypnu, protože mm, prostě mi to přijde a nevím proč, mm, jo, prostě, mm. proč to tak mám, možná mám já nějaký mindrák, jo, ale prostě přijde mi to tak trapný jako mm, většinou, mm, že... Mm že, Ale asi na to nejde udělat nějaká kvota, že to tam být nesmí nebo může a jak, a v jaký podobě a kolik vteřin. Tak, to jo, je, jako tam... je hrozně. Takový to, že všichni se jako bavíme o tom, kolik kde má být, jakých vteřin, kolik máš followerů, hmm, hmm. kolik máš odběratelů. Já si vzpomínám, tenkrát jsme chtěli udělat nějakou spolupráci se, se slovinským zpěvákem. A ten manažer se ptal ne, jak zpívám, co mám za sebou, s kým jsem spolupracovala, ale kolik mám vlastně odběratelů, hmm, kolik, jaký, hmm, mám jako, hmm. jaký mám čísla. Ano, jaký ano. mám čísla. Jaký máš čísla. A já jsem říkala, jaký mám čísla. A teď dělá humor. No tak 90. No, uh, takže vlastně jsem si říkala, tak to já už bych s tímhle zpěvákem nechtěla vlastně spolupracovat, protože když se nezajímá o to, co já dělám, s kým jsem pracovala, o čem píšu. Hmm. Tak vlastně mě čísla nezajímají. Já nemám tolika sledujících na Instagramu, já nemám tolika sledujících na Facebooku, ale mě to je vlastně Tomáš jedno. Já mám prostě ty lidi, kteří mě sledujou, protože tam dávám věci, které se týkají mojí práce, někdy třeba myšlenek, nějakého pochodu hmm. mýho osobního, a um, nejsem celebrita, budu říkat. Já jsem to, co jsem, prostě, no. Jsem mm. Prostě dáš a zhotic. <laughs> Víš, jakože prostě já, já žiju život, který mě baví a dal mi ten život něco, co bych ani v životě nečekala. Už teďka mi dal ten život, co jsem nečekala a co mm. bych nečekala. A kdybych měla zítra tady nebejt, s tím se nechci rouhat, tak já jsem prožila, Tomáš, strašně krásný život. Ale jako po všech stránkách. Takovou lásku, co prože, prožívám, jsem to vlastně vidím, že i spousta lidí ještě nezažilo a hmm. možná taky nikdy nezažije. Um, to, s kým jsem se setkala ve svém životě, by mě ani ve snu nenapadlo. A s jakýma lidma se já jako setkávám a jaký lidi vlastně jsem měla po boku, a který třeba bohužel uh, taky mi teďka odešli, tak jsem opravdu vděčná tomu životu. A neberu to vůbec pateticky, beru to opravdu s velkou jako radostí a s, jako s velkým díky. No to skoro zní, jako by to byla poslední Uh, Moje chvilka. Poslední, <laughs> nebo odpověď na poslední otázku, jo, ale ne, to doufám úplně není. Uh, mimochodem, ty jsi zmínila votice, uh, to je u Benešova. Je <laughs> u Benešova. Jo, já se, já se ptám, protože na Wikipedii samozřejmě napsáno, že jsi se narodila v Benešově. Ano, to jsem se narodila. Jo. Já jsem se narodila v Benešově hmm, hmm, a to opravdu hmm. jsem se narodila a pak mě maminka hned převezla do těch votic, kde ano, jsem prožila, ano, ano. já nevím, asi Třeba 14 let svého života, pak jsem samozřejmě šla na intradoberou do Beruna, pak jsem už v Praze. Ale to dětství jsem prožila ve Voticích a hlavně teda v Líštěnci, mm -hmm. což je kousek od Votic u mojí babičky, Růženky a dědečka. A ty jsi, to, ty jsi to trošku na začátku už nakousla, ale při Benešov, Votice a tady ta líš, Líštěnec. Líštěnec. Mm -hmm. Jo, to jsou asi malinký vesničky. <laughs> že Jo, to mi řekně jako co tě. Co, co, co tě tahlo k, jako k tomu umění, protože, uh, protože ne každou holčičku uh, malinkou, že jo, u babičky, v líštěnci napadne, že bude prostě zpěvačka nebo, nebo hmm. něco takového. Jak to vzniklo? Tak vzniklo to tak, že já jsem samozřejmě milovala zpěvačky typu Helenka Vondráčková a pak jsem měla rada Jitku protože no. prostě kabaret, šanta, kabaret, všechno <laughs> jasně, jsem milovala, jasně, jasně. ale pak jsem taky samozřejmě zbožňovala Aretu Franklin a šla jsem touhletou cestou, bylo a zpěvačkou jsem se přála být vlastně opravdu od pěti let, to já jsem hmm. věděla, že budu zpěvačka a už to, že vlastně jsem se trošku, i když jsem byla vždycky jako u dětí, byla jsem hodně, řekla bych, i taková oblíbená, docela bych řekla, že jsem byla lídr někdy, mm -hmm, takový mm -hmm. jakože, já nevím, normální holka, která hodně sympatizovala s klukama, protože jsem byla sportovkyně, ale pak jsem vždycky měla ráda, že jsem právě odjela do toho líštěnce se tou babičkou, byla jsem tam s nima a prožívala ten venkovský život, kdy jsem skutečně... Poznávala i takový ten život, že prostě babička ti upekla ty makový placky, mm -hmm. udělala ti mlíkovku, meltu, pak jsme šli prostě pustit ty slepice, pak jsme šli na kopřivy kachnám, to jsme tam míchali s tím šrotem, těch, jasně, tu směs, jasně. pak jsme šli podojit kozu, čili pak jsme šli obdělat nějakou prostě nějakou půdu, dělali jsme tam že, různé věci. Takže to byly takové krásné věci, které mě formovaly a dodávaly jakousi svobodu. A pak jsem samozřejmě měla takový ty chvíle, kdy já jsem nechtěla chodit s dětma někam a povídat si o něčem, co mě jako nezajímalo. Mm -hmm. Ale já tam měla toho německého ovčáka, tu ritu. Vždycky jsem jí vzala tu prochajdu, vzala jsem si toho svého mladého přírodovědce, který mm. se šítek, mm. tušku a papír vlastně, a začala jsem si psát různé myšlenky, texty. Takže tam to asi začalo. Aha. Hm? No počkej, já ještě si zmínila teda... Uh, ne Benešov, ale Beroun. Tam jsem studovala střední pedagogickou školu, no. pedagogický liceum. Aha, mm. Takže ty jsi vlastně původem učitelka. No, ono Primárně. to asi není úplně učitelka, ale asi bych mohla učit. Ano, je jo, to pedagogický jo, liceum, jo, takže asi jo. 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 Mm. jo, jasně. Primárně ano. No dobře, ale potom teda podle té Wikipédie <laughs> si pak teda mm, skončila na Hamu. U Borise Hibnera, nebo respektive začal Já jsem začala u Borise Hibnera. No, já jsem vlastně potom ještě po té škole v Berouně. Jsem vlastně rok studovala anglický po maturitní studium. Uh -huh. Pak jsem šla do Karlínského divadla. Pak mě vzal šíp s náhlovským do jednoho pořadu zájezdového. Jasně. Pak mě Jiří Suchý vzal do semaforu. Ano. A pak až jsem šla studovat v roce 04 Hudební akademie muzických umění, kde mě Boris Hibner Řekl, dáš, já tě vezmu, ale musíš nějaký ty tvoje aktivity trošku zmírnit, protože nebudeš mít čas na školu. Takže jsem tenkrát odešla mm, vlastně mm, z Bídníku, kde jsem dělala ale jenom kampeny. Mm. Začala jsem studovat a vlastně jsem byla jenom v tom semaforu a jezdila jsem s tím Karlem Šípem. Počkej, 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 ale zase jsme, jsme zpátky <laughs> ukořené. jo. Ano. Proč tě vzal Šíp do, do zájezdového představení a pro, proč jsi nastoupila do Karlína, když jsi byla mladá holka? s pedagogickým mm. liceem, mm -hmm. tak jak je to možný? No, protože... Asi, a, poz, a jsme u toho, mm. <laughs> protože jsi byla krásná a seš. To, to myslím, že to... A to mi nevymluvíš. No, já ti to řeknu takhle, já jsem vlastně studovala operní zpěv u Jaroslava Horáčka. Mm -hmm. A ten te tenkrát říkal, hele, už tě devatenáct, tak kam půjdeš do, do jakého divadla, musíš nějaký mít prostě nějakou praxi. Ano. A říkal, tak buď půjdeš do národního, nebo do státní, anebo Karlin, tak si vyber. Jo. A já, no a teď to národní bylo na mě moc vážný, státní taky, já jsem říkala, tak Karlín, protože tam byly ty muzikály, že jo. Jasně. Tak, tak jsem šla tenkrát k paní Pulháčkový udělat konkurs a opravdu jsem ho udělala do sopránu mm -hmm. tenkrát. Mm -hmm. A tam jsem zůstala tři roky, takže vlastně díky Jaroslavě Horáčkovi úžasnému opernímu pěvci, jsem se dostala do Karlína hmm. a ke Karlovi Šípovi jsem se dostala zase skrze to, že jsem se v Karlině seznámila s Ivou Šípovou, budoucí manželkou ano, Karla. Ano, ano. A ty hledali zpěvačku a ona říkala, hele, dej mi nějaký dva songy, já to Karlovi pustím. Takže já ještě v rychlosti nahrála, Jasně. tenkrát s korepetitorem Františkem Šterbákem, nyní už dirigentem dvě písničky, pustila jsem to Karlovi, pak jsem šla ještě na konkurs jim zaspívat, byla jsem tam jediná, takže už by mě nevybrali teď. <laughs> takže takže ta. Jasně. No, no hle, ale když tam se vrátíme k tomu eh, Borisovi Hybnerovi, ano. tak eh, tam se dělala nějakou takovou eh, jakoby nonverbální, nebo se tomu říká eh, nějaký nonverbální herectví, nebo takovouhle nějakou věc. Pantomimu. Pantomimu, mm, že jo. Mm, mm. Eh, takže alternativní eh, si dost. <laughs> jo, v, tomhle, v tomhle ohledu, to mi řekni, jako vnímáš rozdíl mezi tím takovým tím komerčním uměním nebo takovým tím užitým uměním a tou, tou alternou vůbec? Nebo se to u tebe stírá? Mm -mm, nestírá, to jako vnímám. Ale jako já si to hodně, mm, jak bych to řekla když vidím nějakou partu, která spolu spolupracuje, mm -hmm. tak vím, kdo se k ním nabalí do budoucnosti. To ano, mám vlastně ano. takovou, jako vždycky jsem takový vizionář v tomhle tom. Ty lidi se přitahujou. Uh, ty lidi, mm, i když třeba se dostaneš do slepé uličky nebo se třeba dostaneš k nějakým lidem, ke, ke, ke kterým nepatříš, tak stejně ti ten čas z, jako od nich tak jako Krásně, přirozeně vyeliminuje, že k ním prostě nepatříš. Ale to není, že ty bys byl lepší, nebo to ne, to nechci vůbec říkat, ale prostě já si myslím, že ty lidi, kteří mají spolu spolupracovat a mají vytvořit buď komerční dílo, mm, mm. anebo alternativní, jak ty říkáš, tak to prostě je tak jako přirozeně. Já jsem se naučila nechodit proti času, nechodit proti, netlačit. Já jsem dřív strašně tlačila jako v tom smyslu, že mi ubíhá čas, že vlastně už nemám no, čas, teď no. už mi bude 30, Ježíši Kriste, já už tu kariéru nestihnu jako. A pak ti je 30, pak ti je 40, a pak ti bude 50. A vlastně já se říkám, ale já nepotřebuji nic vlastně stihnout. Já jsem viděl, no, jo? Jako. Já se, když říkáš to strašně hezky, ale já se ptám vlastně proto, že mám speciálně z tvých písniček hmm. Jako pocit takový, hmm. že že balancuješ hmm. právě na hraně hmm. mezi, řekněme, nějakou alternativou hmm. a třeba velmi silným uh, středoproudým refrénem. Hezky. N například. Jo? A to hmm. jsem zaznamenal u několika tvých písniček. Jo, že si myslím, že tam ten, že a ty si píši, píšeš sama i některé věci, uhum. to znamená, že e, tam mám pocit, že ten talent u tebe je právě i autorský a že velmi dobře, jako někde vzadu tušíš, nebo nevím, kde to je, to je asi od Pána Boha, že to přijde, ta, ta, ta věc, uhum. ten nápad a ten motiv. Uhum. Uh, proto se tě na to ptám, jako jak, hmm. mo, jak, jak teda to jako rozlišuješ tady tohleto? Víš, co mě vždycky spousta lidí říká, právě, že nejsem mainstream, že nedělám mainstream, že vlastně do rádia nepatřím. <hým> A já se říkám, co vlastně patří do rádia. Hmm. Kdo patří do rádia? Kdo to rozhoduje, že budeš v rádiu? Kdyby byla moje písnička Hlejci svýho, jak tady vlastně říkáme, povídáme se o téhle tý písničce, kdyby byla, Permanentně každý den v rotaci několikrát. Hmm, hmm. Tak by ta písnička byla najednou sledovaná a vlastně byla by takzvaně populární a tím pádem by byla populární zpěvačka. Ano, ano. Ale to se nestalo nejsem. A proč ten... není? Proč, no, není, proč není v rotaci na radiu žurnálu? Hmm, protože nebo na Evropě dvě. Nevím, jestli nej... Já si myslím, že nejsem asi zpěvačka pro Evropu dvě úplně, zřejmě, ale zase této popisování se. Hmm. Já nevím, zkoušeli jsme to, nevzali ty písničky. Hmm. Vím, že třeba moje vlastně, kamarádka, která mi tenkrát pomáhala do rády a Marta Říhová z BrainZonu, tak se jí líbily kloboučky Pampelišek. Říká, Martu tak, zdravíme, <laughs> já Oba. <laughs> no, a vlastně říká, no, ale já ty kloboučky Pampelišek nemůžu dát do rádia, protože jsou vážní a lidi nechtějí vážné věci. Hmm. Čili pomáhala tenkrát s jedinou písničkou, která vlastně si říkala: Hele, to je rádiovka, typická rádiovka, hmm. a to je, co řekne žena ženi. Ano. Ale taky dostala se do pár jako rádí, jako, ale hmm. není to, že by tam byla pořád, nebo že by byla právě v těch no. rotacích. Jo, čili, nevím, říkala Marta, ale buď fakt na, zkus napsat teda opravdu rádiovou písničku, anebo si tvoř a ono to pak přijde. Hmm. A já jsem měla jistý okamžik, jako pocit, já musím mít tu rádiovou písničku, když jsem zpěvačka, jakmile neboješ v rádiu, tak nejsiš nikde. A ono to Tomáši máš je zmizelo, tenhle pocit. Ta, ta touha udělat hmm. ten komerční hit. No, vlastně, jako já nevím, jestli chci udělat komerční hit, já prostě chci jako psát písničky, s nějakým tématem, a jestli mi někdo říká, že jsem sofistikovaná, nebo já říkala Makyš Birka s Katkou tenkrát, že ty jsi takový inteligentní pop, tak je to vlastně krásný. Ano, já jsem mm, na rozhradní mm. mezi popem Šanzonem, ano. inteligentní pop, no tak co víc může člověk přát? Asi jsem takový typ. Jo, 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 no. to bych to, ano, s tím se dá souhlasit mm. jenom právě jako mě samotného mrzí, že to, že to není víc slyšet, jo? Že to, že... to vlastně hodně jako lidem tvýho druhu, což mě vlastně strašně hřeje. To hmm. víš, jo, to tady to jako děkuju. Ale je to tak, jak to je a jestli nějaká písnička jednou se objeví někde a třeba zaznamená nějaký úspěch, já si myslím, že ty písničky se jdou teďka svojí cestou a vlastně už to nějak, ne, podporuju samozřejmě ty písničky tím, že to zpívám na koncertech. Ale nevyžaduju, mm -hmm. nevyžaduju, mm. nepřemlouvám. Jasně. Já vlastně nikoho nepřemlouvám. Chápu. Ale, ale <laughs> ne, není vás vás takových těch audiovizuálních umělců hodně? My jsme takový dost jako kulturní národ, veď? Mám pocit, že máme na, na počet obyvatel... Hodně <laughs> divadel, Největší počet jako no. divadel, herců, zpěváků, mm, muzikantů, mm. ne? Je to jako... Mně přijde no. taky, že když jsem v Praze, tak vlastně vidím každého druhého člověka, každý je muzikant. No, to víš, že jo. Tak jako je to tak, je, je tady hodně divadel. Tak, tak je to asi vem... dobře, ne? Jako ve, ve výsledku. Ve výsledku, ano, ale vem jo. si to, že třeba v době, tý, co jsme zažili, tý covidové, jo, tak jo, jo, jo. To spousta je to, ano. kolegů nemělo práci a fakt ano. spousta kolegů se uchytilo vlastně někde jinde. Ano, hmm. ano. To, no, to je tak, to je taková smutná teďka etapa hmm. důletá, ale. Hele, a ještě mi tam zaujala jedna věc v té tvé v tom odkazu na Wikipedii. A to je to, že ty jsi studovala ještě, krom teda té pantomimy, jsi studovala ještě italianistiku, abych ano. to řekl dobře. Ano. Jo, to, to tě popadlo co? Já teda trošku tuším, jo, když se na tebe podívám, tak mi to malinko přijde že jakoby ten, ten Benešov byl v Itálii, jako trošku, <laughs> Ano, je jako to trošku něco kousek od dříma. No. <laughs> no. ne, že maminka s tatínkem asi jo, ti dali ty, ty geny do vínku takový, že jako působíš malinko tak jako trošku, že jako jo, taková Sofia Loren malinko, ne, je to tam. <laughs> Sofia Loren, úplně zbožňu. ale já jsem Itálii měla vždycky ráda. No, no, no. Tenkrát, když jsem byla malá, tak mě vzali do Riminy a San na rodiče, ještě s bráchou. Bylo to strašně krásné. já jsem viděla, že ta Itálie mi je něčím blízka. Mm -hmm. A pak jsem potkala vlastně moji paní profesorku Marie Krombergerovou, která mi tak jako, ta mě zažehla, ještě navíc tu jisklu a ještě mi jako podpořila. A učila mě na hamu, právě italoštinu, mm -hmm. protože já jsem tam chodila s operníma zpěvačkama na tu italoštinu. A on říká, Dášinko, ty jsi taková jako šikovná, to by si ještě s tou italštinou něco mohla jako dalšího. Takže jsem samozřejmě měla italské písničky, repertoár. A pak jsem se říkala, Maruško, co kdybych já zkusila zkoušky na italianistiku, nejsem drzá. A ona říkala, víš co, Přijď ke mně domů, já ti dám pár knížek a zkusíme to. Já říkám, tak jo, mm -hmm. takže mi dala pár knížek, takže to bylo asi možná 100 knížek, co no, jsem si musela přečíst. A pak jsem vlastně šla na ty zkoušky a já jsem je udělala. Vlastně opravdu ze 100 bodů jsem měla nějakých 98, jo. protože jsem byla od té Marušky velice dobře připravená. Byly to zkoušky z gramatiky, byly to zkoušky z konverzace a z té literatury. A pan profesor Jiří Pelán, který ho nesmírně obdivuju, mm. tak vlastně s tím jsem měla možnost se setkávat tři roky, jelikož jsem studovala bakalářský titul. A bylo to krásné, Tomáši, protože vlastně najednou jsem vyšla z těch tepláků, kde jsem byla na hamu, jsem byla jenom mm. v teplácích mm. v teplákách. A vlastně na té fildě jsem zaměstnala ten mozek, tu hlavu. A byla to taková očista protože v té době jsem neměla tolika práce, ale když jsem samozřejmě šla do toho divadla do, mezi ty herečky a do té divadelní šatny a poslouchala jsem, jaký kdo používá make-up mm -hmm. a kdo koho kde, jak umyl, tak jsem byla strašně šťastná, že vlastně jsem se mohla ponořit do různých století a trošku již žít zase ten jiný příběh. Ano, zase jsme příběhu. Říkáš to moc hezky, úplně se v tom vidím, tady v tom, v té zkušenosti, nemyslím s tou italštinou, ale myslím s, těm, s tou divadelní čatnou. Ehm, <laughs> hele, ale. E, takže, jestli to chápu správně, mimochodem, tak ty mluvíš plyně italsky. Plyně je silný slovo. To je to vůbec. No, ta, ne. Dobře, tak na ta komunikační úrovni. To jo, to řekla to bych na komunikační úrovni. Že se ano. Měla jsem dobrou italštinu, skutečně, kdysi. Ano. Teďka, jak jsem tam dlouho nebyla, jezdím tam za, za svojí přítelkyní a vlastně přítelem. Mám tam hodně přátel, takže samozřejmě. Mluvím, řekla bych hezky, když tam třeba jsem ten týden, 14 dní, tak se dokážu potom uh, vlastně, řekla bych, není ta slovní zásoba taková, jaká hmm. by ale já docela rychle chytám ty arčenta, ty jasný, anky, prostě jasný. akcenty a ty, jich, budu říkat dialekty, to je silný slovo, to... To máš ten ne, reprodukční, až, ale reprodukční mám, talent. Ano, mám ten hudební ten, sluch, ano, takže ano, samozřejmě, ano. a navíc tu italštinu mám strašně ráda. Takže, je, je. takže tam jsem si tak jako, když jedu vždycky do toho Říma, tak jedu domů. Je. Když jedu do Itálie, je to můj domov. Cítím to opravdu jako No, domov. takže to tam někde bude možná, mm. v, uh, jo, jako nějaký minulý mm. život nebo něco takového. Hele, uh, ještě jsi zmínila uh, semafor, to mě taky zaujalo. Mm. Uh, to mi řekni, tam si hostovala, viď, v, v, a dlouho poměrně. Tam jsem 15 let byla. 15 ne? let dokonce. Mm -hmm. dá, se, dá se na, řekněme, odkazu e, semaforů, což je 60 let zpátky v podstatě, e, mm. dá se na tom stavět i dneska? Myslím, jako v tvé profesi? A myslíš stavit jako by po herecký stránce? No, myslím nebo? jako, že, hele, já pořád vidím třeba Kytici a takový tady tyhle mm -hmm, tradiční, mm -hmm. tradiční prostě repertoár, který mě vždycky přišel takovej jako v dnešní době už jako pase, jo. Mm -hmm. Ale, ale ta otázka mě napadla v té souvislosti, já jsem viděl Kytici, a není to tak dlouho, dva roky možná zpátky, mm -hmm. a ona je výrazně aktualizovaná, Ano, ano. jo. Mm -hmm. Ale přes jenom si myslím, že ta poetika jo, těch malých divadel a tady, tady toho, jako to, co si nesly jako v 60. Uhum. letech vlastně ty, ty, tyhle, ty, tyhle ty scény, tak uh, mně přijde, že dneska je to jako, tro, jako trošku mimo. Jo? Tak uhum. se ptám vlastně na to, jestli holka, která projde tady tou zkušeností 15 letou vlastně vedle pana Suchýho a tady těch uhum. legend, že jo? Uh, paní Molavcovou si zmínila, uh, tak uh, jestli jako je to pořád platný? Jo, i dneska tady ten, tady ten odkaz. Hmm. Víš, co, já asi nejsem ten správný jako člověk, který ti tady na toto má odpovídat, protože vlastně pro mě semafor je skutečně um, divadlo, kam jsem nastoupila ve svých 22 letech. Mm -hmm. A prožila jsem tam většinu toho života. A ještě jako většinu toho života, myslím, toho, kdy se formuješ. Jako, ano, ano. Tak, jako, ano, že, ano. To je opravdu mezi tou dvacítkou, třicítkou, pěta třicítkou. To je docela jako fakt. Uh, tak tím tuplem, že jo, ti to muselo nějak poznamenat? No, a... to jo, určitě. Ale vlastně ti to ne, neumím říct, jako já nemám ten odstup, tak to myslím. Jo, jo. Takže pro mě semafor je srdeční záležitost. Jo. A já, když jdu do semaforu, tak já tam prostě, já mám ráda poetiku Jiřího Suchýho. Hmm. Já, kdybych ji neměla ráda, tak tam nemůžu uh, bejt. Hmm. A vím, že tenkrát Jiří Suchý říkal, já tě mám rád, protože se neštítíš semaforských písniček. Jo. A to mě přišlo jako neštítíš. Takže jsem pochopila, že asi některým lidem ty semaforské písničky jsou třeba starý, ale jako jsou tak, ten, já, já bych řekla, že to, že napsal nějaký text v 60. letech, to tak platí i do dnešní doby. Hmm. Je v tom humor, je v tom, uh, jako jsou tam skrytý jinotaje. Mě to baví vždycky objevovat. Takže samozřejmě, že když vidíš třeba kytici po 30 letech, hmm. tak je kytice Opravdu jiná, jsou tam jiný herci. Tenkrát tam byly takové ty osobnosti, které teďka se z nich staly ty, že jo, budu říkat, nechci to říkat, celebrity, osobnosti budu říkat. Ano. Že jo, tak tam byla Petra Janů, byla tam Hanna Zagorová, byla tam Tomáš Trapl, Leona Machálková, hmm, Anaka, hmm. Vaše Kopta. Čili skutečně to jsou hmm. persony. Teďka, když se podíváš do toho semaforu, tak jsou tam různý kolegové, který ale už nemají možná takovou šanci a možnost se skrze třeba. Jak byly v 90. letech ty muzikály, mm. tak se z nich stát tyhle jako hvězdy, budu ano, říkat, prvoplánové hvězdy. Ano. Ale, ale já si nemyslím, že by Jiří Suchý šel nějakou cestou, která by byla v dnešní době nesrozumitelná. Já jsem tam byla teďka nedávno na představení Divotvorný hrnec mm. a to bylo tak půvabné představení. Samozřejmě, že tam vidíš některé kolegy, který už jsou starší, mm. který ti třeba si řekneš, že je. A je ti líto, že ten člověk už je absolutně jiný. Ale je to krásný, že vlastně Jiří Suchý si vezme takového člověka do souboru, dá mu šanci, on ji využije. To je hrozně hezký, je hmm. to přijde krásný. A myslím to, že tady je 60 let na scéně, ano. který ano. divadlo tady tolik let jako přežilo. Ještě Hurvínek, který je naproti. Hurvínek, no, Hurvínek. No ale vlastně vyměnilo se tam tolik ředitelů, tolik hmm. jako, bohužel hmm. zemřeli, že jo, a ten Jiří hmm. pořád prostě drží a v těch 90 letech on skáče <laughs> z týsku studny, jak <laughs> neuvěřitelný oh, člověk. No, no. No ne, a Jitka takový. Molavcová, to je persona, kterou nesmírně jako obdivu. To je prostě žena, která má velkou sílu v sobě. A ono taky, být parťákem Jiřího Suchýho a vlastně vydržet všechny tyhle ty věci. Taky náročný. To já ti bych ti doporučil uh, jednu věc. Tam, to, to asi pro tebe není tak atraktivní, ale pro mě, jako pro muže. Ano, ano. Uh, velmi. Jo, mm -hmm. Protože Jitka Molavcová uh, byla i za jako velmi sexy. Uh, Zážitost mm. na počátku 70. let, mm. to byl takový film, který se jmenoval uh, lidé z metra mm. a byl, byla to povídková zážitost o lidech, kteří budují pražské metro. Mm. A v jedné z těch povídek byl taky pán a ten chodil s holkou, a to byla Jitka Malavcová Tvá? a byla úplně super. Mm. A já jsem prostě. Uh, a teď, že pochopitelně znal, znal jsem kabarety no a ty ty věci. A když jsem viděl ty, ty, ten film o tom metru tak vlastně ta Jitka tam byla, ještě měla takový ten, ten dívčí pel, mm, takovej a mm. to bylo skutečně, jako jsem si říkal, sakra, tyjo, jako jak ta, ta ženská, jako jak to je vůbec možný, ta, ta, ta jako esence, mm, mm. Takové krásy a přitom takové něhy ně, až, až zranitelnosti, ano, bych řekl. Co, to, co v ní jako bylo, no. jo, to, bylo mm. to je prostě neuvěřitelné. Někdo dneska dělá ty kouzelní školky a takové mm. věci, což je. Mm. Ale pořád vlastně vypadá stejně. Vypadá stejně a pořád má tam tu zranitelnost ano, a křehkost a vlastně ano. ten pohled toho smutného klauna. Mě vlastně Jitka strašně připomíná Julietu Masínu. Jo. Ano. to je přesně tenhle typ kabiny noci. Tam je taková scéna, jak vlastně přiběhne za svojí přítelkyni ta Julieta a říká, no. Vando, Vando, má mě, má mě rád. On mě má rád. Hmm. A vlastně si potom Uvědomíš, že to byl nějaký zrádce, který tam voškubal o peníze. Mm. A ona má to ten dojem, že konečně někdo má rád, jenom kvůli tomu, že má ty peníze. Čili to je přesně Jitka Molavcová. Tady, když dělá melodramata, nebo když dělá prostě nějaký šanzony, tak já pláču. A fakt je, že když, promiň, že jsem teďka dlouhá, uvědomuju si to, ale musím to říct, když jsme dělali s Jitkou Molavcovou dobře placenou procházku v Národním mm. divadle a Jitka mi hrála tetu z Liverpoolu, tak ona tam měla šanzon, proč je to tak. Mm. A tady zpívala, proč je to tak. Tak já jsem měla slzy opravdu na krajíčku. A to se měla i za chvilku na scénu. Protože ta Jitka to z těch všech tří alternací, byla tam Zuzana a Tereza Hálová, které byly všich všechny výborný, tak ta Jitka, ta už skutečně viděla, o čem zpívá. Hmm. A bylo to tak silný, že vlastně já jsem vždycky říkala Jitce, Jitko, dělej si svoje koncerty, dělej recitály, dělej si sama ty věci. Hmm. A už je dělá. Tak jsem já, ráda, dobře. že jde touhle svůj, no, Já jsem se právě jednu dobu bál, že jako zůstane v té Melicharové jo, pořád, což mm, mm. to mě trošku, to je, to je ten opozit, jako by tý, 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 křehký, byť teda sexy samici, mm. ale velmi křehký, mm. což na ní bylo jako ano. pro mě teda v mých očích to nejatraktivnější, mm. tady ta kombinace těch hodnot tak jsem měl trošku strach právě v jeden moment, že zůstane furt v těch fusaklích. Jo, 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 to, to se mi moc nelíbilo, ale mm. to je jako čistě subjektivní samozřejmě věc. Mimochodem, ty jsi zmínila uh, ty italský uh, filmy, ty jsi nikdy netoužila potom být ta řekněme filmová herečka, koukat z toho plátna velkého. Možná jako ve skrytu duše jsem chtěla vždycky si zahrát nějakou postavu, kterou bych skutečně uměla, ale muselo by to být s režisérem nebo režisérkou, který bych věřila. Mm -hmm. A já jsem měla štěstí pracovat s Jiřím Krejčíkem, s Milošem Formanem, s Dušanem Kleinem, čili měla jsem to štěstí přičichnout opravdu k filmu jako takovýmu. Ale uh, taky jsem poznala jako režiséry, se má bych úplně nechtěla jako pracovat, protože by tě dokázali zablokovat. Mm -hmm. Nebo dokázali by tě úplně svést někam, že by si přestala absolutně věřit. Mm -hmm. Takže teď, teď jsem třeba měla zážitek s Olinkou Špátou, že byť to byl teda videoklip, mm -hmm. ale Olinka Špátová a Honza Malíř, to byla tak krásná práce, třídenní, natáčení videoklipu Jazzovej anděl, na který opravdu nezapomenu a je to srovnatelný s tím Milošem Formanem. Takže já potřebuji mít skutečně důvěru v toho partnera, v toho šéfa. Hmm. Absolutní. Hmm. Takže umím se představit nějakou filmovou roli, která mě bude blízká a která mě bude natolik jako zajímat, že bych mohla té roli dát nějakou duši. A že by no, to přešlo na vás potom. No, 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 to je, víš, jako, že já to, jako, s tebou úplně jako cítím tady ten, hmm. uh, ten potenciál, hmm. který mi přijde uh, ve vší úctě, teda nevyužitej, hmm. jo, hmm. že je to super, že děláš hobby magazín, <laughs> jo, to je jako paráda, ale prostě přijde mi to. A ty, že ty jsi krásně mluvila o tom, o tom čekání, jo, o, tom, hmm. o tom čase, jo, který, že jako to, to, právě. Pro mě čas, jako, jak bych to řekla jak věk neexistuje, tak pro mě čas jako vlastně neexistuje, což mi hmm. vždycky říká můj muž, prostě u tebe čas, vždy, to je hrozný, jako to je prostě, je teďka půl desátý, tak nemůžeš být v deset jako na chalupě, když výjíždíš teďka z Davis, to prostě není možné. to bys jsme sami helikoptéru hmm. a já ten čas jako tak jako nevnímám, tolika, <laughs> takže to mi vždycky chápu. vyčítá, Ale samozřejmě vždycky na, přesně všude. Hele a co teda pro tebe, uh, Dášo, je řekněme, vrcholem té kariéry. Jako, protože, hele, já jsem, jako, já jsem ješitný chlap, jo, a pořád vlastně, i když mi to třeba někdy jde víc, někdy míň, mm. se snažím nechat tu stopu po sobě nějakou. Mm, mm. Jo? Ale co to je jako u ženy, jako seš ty? Jo? Protože teďka těch možností máme x mm. jo? a pro mě teda pořád to velký plátno, ten velký film, pořád znamená strašně moc. Mm. Jo? A když ty jsi zmínila, ty jsi to sama řekla, je ti 40 let, mm. tak mi řekni, jako, kde ty vidíš pro sebe ten pomyslný vrchol? Jo, toho, toho tvýho uh, snažení. To je zajímavé, já jsem se asi takhle nikdy jako nezamyslela úplně. Já mám dám, že vrchol už jsem jako asi i měla ve své kariéře hmm. a to fakt prostě, to už asi nepřekoná, že si dělala hlavní roli prostě u Miloše Formana. Hmm. Hmm. Ale můj vrchol a myslím si, že to je dost důležitý, jsou písničky. Hmm. Takže já doufám, že mě čeká ještě nějaký téma a nějaká písnička, která uh, která tady prostě bude jako rezonovat a třeba si budou lidi jako přeposílat a pouštět a, a bude jim třeba pomáhat. Můj vrchol třeba bylo, že jsem fakt udělala písničku pro ty parašutisty. Aha. Teďka budu zpívat 11. června v Lidicích na koncertě. To jsou takový moje vrchůlky, budu říkat, jo, pomyslný. Jo, jo. Já asi nejsem úplně... Um, samozřejmě, že mám touhy, mám cíle, ale já to svoje ego hodně jako rozptiluju. Já, si, já ho nevystavuju. Mm -hmm. Já na něm jako ne, nebazíruju. Takže ale nevzdáváš to. To vůbec. To jako já život nevzdávám, ani kariéru nevzdávám. To já myslím, že jako no, to bych jinak nemohla vlastně t... no. pr pracovat, jo, jako to bych nemohla. Pro mě je práce touha. Hmm. Pro mě je práce vášeň. Hmm. A pro mě je to setkávat se s lidmi, se kterými se chci setkávat. Já jsem vlastně hrozně ráda, že si už můžu jako vybírat lidi, se kterými chci pracovat. Hmm. Je to zní to teďka hrozně ošklivě. Můžu si vybírat. Už nedovolím uh, vlastně sama sobě pracovat s někým, kdo mi prostě nesedne, nebo kdo vlastně hmm. jako není hodný. Já mám vlastně tomáše ráda hodný lidi. Hmm. A to neznamená, že když někdy, někdo řekne, víš, že jsi takový hodný, tak někdo řekne, jo, jako takový blbý, aha, ne. Já mám ráda hodný lidi. Hmm. To neznamená blbý. Jo, to, no, to chápu. To máme dost. Podobně. Uh... Já teď jsem trošku zmatený tady v těch otázkách, e, jo, ale m, to mi řekni, a teď se malinko teda s odpuštěním vrátím bloučkem na ten začátek. E, funguje to e, v showbiznésu, když se hezká. <laughs> <laughs> jsem já hezká. Hmm, nevím, já jsem asi neměla nikdy jako takhle potíže, měla jsem potíže, když jsem prosila o peníze na desku, jo. tak jsem přestala, protože jsem viděla, že tohle to já neumím. Hmm. Takže to jsem třeba nechápala, jo, ale hmm, já jsem taky dost naivní, takže já hmm. jsem naivní a důvěřivá, ale jako jestli je to problém, já jsem to asi nezažívala tak jako právě ta Kateřina Brožová, opravdu asi jsem to takhle ne, nezažívala Třeba jak vím, že s Kateřinou jsme se jako bavili jednou a ta říkala, že vlastně má problém s rolem a že ji každý vlastně předurčuje ty právě sexy blondýny a že ji nedají žádnou šanci do jiný jako škatulky. Tak takovýhle asi jsem neměla nikdy škatulky. Já jsem vždycky byla spíš ta kominda, pak jsem nafotila nějaké hezké fotky a la Sophie Loren bylo říkat, takže jako řeknou, je, ona je jako smyslná, ona je jako zajímavá prostě osoba ale mm, já jsem něco mezi klaunem a něco mezi ženou ženou která prostě vnímá ten život tak jako pl plně tak jako hmm. se vší jako hmm. silou prostě a radostí chutí <laughs> těma, těma fotkama ala Sophie Loren to si uh, myslela ty obrázky, co jste fotili s Markétou uh, Riedl mm, mm, v, v Itálii, to ono? to je ono. Tam totiž uh, tam totiž mám, mám trošku pocit, že uh, jako, já že jsem takový, jako teď se ve mně ozývá ten primitiv, jo, ten muž primitiv, pojď, jo, pojď. Uh, že, uh, že vlastně ty fotky si uchovávají to tajemství, o kterém jsi mluvila, mm, jo? přitom jsou jako relativně vyzývavý některý. Mm, jo? Mm. A mě to, a tím, že tenhle ten podcast jako mnoho lidí vnímá jako fotografický mm, podcast, mm, tak mm. proto vlastně se na to furt ptám, ano, točím ano. tady okolo těch temat, jo? ale tím, že jsem ten chlap, tak mně to přijde, že, že se tam jako opakuje ten uh, trošku ten jako PR model, jako mm, prostě mm. Prostě protože jakoby se to snažíš tak jako hezky hrozně, já to, já, já to strašně jako beru, protože já tě takovou vnímám, jako jinak bys tady neseděla, jo, že nejdeš po tom povrchu, jo? Mm -hmm. ale prostě proč se to sakra jako nepřiznat, že mm -hmm. jsem teda jako hezká mm -hmm. a dokážu to využívat mm -hmm. jo? V, tom, v té sebe sebeprezentaci. Jenže já to asi neumím, to máše využívat. Já vlastně právě, že naopak, když se mi někdo. Dvo... Takhle, já jsem dlouho byla taková zabržděná, jako v tom, že jsem skutečně byla s těma klukama, hmm. že jsem s nima běhala ty šedesátky a stovky a kolikrát jsem je předběhla. Většinou jsem je předběhla. Tak Samozřejmě, já jsem pro ně nebyla úplně jako vzorem uh, holky, krasavice, do které se mohli platonecky nebo normálně zamilovat. Yeah. Čili já jsem byla vždycky taková ta parťačka, ta kamarádka. Dášu, prosím tě, jak, jak mám jít na tu, na, tu, na tu inku, prosím tě, víš, ona se mi strašně líbí a ona vůbec jako nereflektuje moje pocity, jako co mám, co mám jako dělat. A vlastně já byla vždycky taká mužka a já jsem říkala, no, a trošku to bolelo, že jo? ale nepřiznala jsem si to, protože jsem říkala, no tak jasně, tak já byla taká muška, která jako radí. Ale to vlastně bylo jako celou tu dobu, že já jsem byla vždycky taková spíš dohazovačka. Pak se to nějak jako vlastně pře, přeonačilo v době, kdy jsem přijala sama sebe, že teda jsem ta žena a že už vlastně se nemusím za něco stydět, nebo prostě to tak je. A najednou asi, jak jsem si jistější v některých věcech, tak ty muži teďka reagují tak, jak jsem nikdy já ale neznala. Protože já jsem vždycky byla spíš to ošklivý káčátko, budu říkat, nebo to zakuklený káčátko a vlastně tenkrát mamka moje říkala, ty to máš stejně jako já. Já vlastně až od těch 30, nebo 35, to bylo nejvíc mužů, co mělo o mě zájem a vlastně se mi dvořili a já jsem nevěděla, co s tím, jak na to reagovat. Mm -hmm. A vlastně i reagovat na nějakou, jako na nějaký kompliment. A vždycky jsem to jako smetla, vždycky jsem říkala, no jo, tak trošku make-upu nebo tak okay. No, ale teďka reaguju nějakým způsobem, že to jako přijímám, že to je hrozně krásné, když někdo řekne, je, to by to sluší, nebo je, ty jsi nějaká makova, Tak je to takový krásný, já jsem to fakt neznala. Neznala jsem to, teď to jako nějakým způsobem paradoxně poznám ve 40 letech. A je to, je to krásný. Ale někdy mě to natolik třeba jako hodí někam, kam vlastně ani nechci, protože neumím s tím uh, pracovat. Protože ty holčičky, které byly od malička krásné, ty dlouhovlasí blondýnečky s modrýma očima, uh, to, tak ty umějí s tím pracovat. To vidíš i ty moje kolegy, které byly právě hezký od malička tak, uh, a byly princezny vždycky. Tak ty umějí s tím pracovat, ty jako opravdu ty, ty to, berou, jako že to tak je, ale já se s tím začínám nějakým způsobem vůbec stotožňovat, že někdo mi řekne, je, ty seš hezká, tobě to sluší. Takže to je zase můj vnitřní boj, taky nějaký asi komplex, ze kterého se člověk tak jako dostává ven. Ale m, je to hezký, no tak včera jsem taky dostala krásnou zprávu na Instagramu, já se toho strašně vážím, když to je pořád v těch mezích slušnosti, tak je to krásný. Hmm. Hele, a fotí se ti tady v této souvislosti líp a, s tou ženou, jako s tou Markétou, to nebo, nebo s mužem? Hmm. Já mám Markétu Rídl strašně ráda, to je moje vlastně spolužačka, který absolutně věřím, takže hmm. my máme jako takový jako napojení a přeci jenom se před ní nestydím, to jasně, tak je a jasně. vlastně jsem měla ráda vždycky ženy na focení, protože jsem se nestyděla. Předtím mužem jsem vždycky měla nějaký stud, protože to bylo takový, že jsem to měla v sobě takový ne, nevyjasněný a takový, ano, takže to, ano. ale o, taky jsem fotila vlastně... Mm, s nějakýma fotografama a bylo to příjemný. Víka na naposledy teda jsem fotila s Lenkou Hatašovou, vlastně, mm -hmm. takže zase žena to byla. Ale s tebou jsem fotila vlastně jenom tak jako krátce. Přemýšlím, jestli to měla a, sebe. a jenom portrét. Jenom no. od no, a jenom, portrét, nahoru. No, jenom od nahoru, <laughs> že žádná postava tam nebyla, to je pravda, no. Tak uvidíme, kam se posunou naše fotografie. No, to musíme ten zbytek do <laughs> toho. <ten zbytek. laughs> <laughs> <Lid si smíjou. laughs> Mimochodem, jak se díváš v téhle souvislosti na, a to se už tady taky ptám po několikátý umělkyně, jak se díváš na, na ten trend plastických operací? <těk> No, když to žena potřebuje, tak určitě. Já teda si myslím, že ty ženy to dělají hodně pro sebe, než mm -hmm. pro muže, ale jestliže jim to pomůže v tom sebevědomí, aby se mohly prezentovat před tím mužem, tak proč ne? Jasně, jasně, Já jsem asi jenom prostě opravdu, jsem fakticky asi jiná, jak to mám v té písničce, protože já nepotřebuju do sebe dávat botoxy, nepotřebuju mít větší rty, ještě, si představit, že bych ještě větší rty, tak bych jako Havajanka, jo, a takže, kačer takový Donald, takže já to nepotřebuji, ale chápu to, když to někdo má, nebo když někdo prostě jde na operaci výček, asi bych taky třeba jednou šla, když to, ale já asi ne, já se to, bojím. Takže Neodsuzuju to vůbec, neodsuzuju to a hlavně já nejsem akorát ten správný prototyp jo. pro to, abych dělala tvář nějaký plastický chirurgii. No, Já jsem se ptal vlastně spíš na ten poměr jako mezi právě tím, tím osvobozením se od mindráků hmm, a tím, jako, řekněme, těma následkama. Jo? Nebo, si uh... vím, že jak to tobě jdu tady natáčet podcast a nejsem ani namalovala, nemám vůbec mokrá krém, takže doufám, že se nelesknu aspoň. <laughs> jo, to, je, to takový horko není. v <laughs> <laughs> Mimochodem, dobře, a totiž tam je hezká věc, jedna, ty jsi, já, jako ty jsi zmínila ty klipy už jsme to několikrát nakousli, jo? Mm -hmm. protože ty připravuješ hodně, nebo vím, vím, že se tomu věnuješ, že ke svým písničkám pořizuješ videoklipy, mm -hmm. a což vlastně asi trošku souvisí, řekněme, s demokratizací audiovizuální mm -hmm. techniky a těch médií obecně že to, co třeba před e, 15-20 lety ještě nešlo, nebo šlo, ale za hodně peněz, mm, s velmi mm, drahou technikou, mm. tak dneska je vlastně možný za pár peněz mm. a, a je to jenom o té šikovnosti e, toho. toho kameramana. Co, buď jo. kameramana, nebo toho, co si před tu kameru jako doneseš. Tak jo? Jo? Mm. Takže jako dá se říct, že tam v tomhle cítíš tu svobodu e, jako vlivem e, těch nových technologií. To by to pomoh, jako pomáhá hodně, že jo? Mně to pomáhá Tady, hodně. Tato. Já to mám vlastně jako ráda, když se ten příběh zhmotní, hmm. když to vlastně je přes tu čočku, najednou se to dostane k těm lidem. A myslím si, že to je daleko asi pro dnešní dobu důležitější být vidět. A um, i když je fakt, že třeba Česový anděl, myslím si to, že v dnešní době se hraje ve zkratce ve zkratkovitosti. Takže samozřejmě ty klipy jsou takový rychlý, jsou krátký. Hmm. Jo, a já mám třeba Jazzový anděl, který trvá 6 minut ano. a vlastně máš tam dlouhý záběry a, a je to vlastně takzvaně nekomerční a absolutně netendenční klip. Takže já jsem takový starom, staromilec, staromodní člověk, ale já to mám prostě ráda. Já potřebuji tu vizuální stránku mít takovou, aby to souznělo s mojí duší, s mojí obrazotvorností. Takže my jsme se s Olinkou hodně v tomhle tom našli. A kdyby Olinka měla čas dělat klipy dva, tři ročně, tak prostě dělala s Olinkou špatnou hodně klipů, ale vím si to, že ten jazzový anděl čekal na nás vlastně pět hmm. let. Hmm. Hele a není tam trošku takový rozpor malinko jako u knížek, že tím, že jako zhmotníš nebo zvizuálníš tu písničku, hmm tak vlastně tím e, ty diváky trošku nebo posluchače malinko okrádáš o, jejich, o tu jejich prostě imaginaci. Je vlastně dobrý, co teďka říkáš, protože to se mi stalo s jazzovým andělem, protože jazzový anděl už byl vypuštěný jako hudebně hodně hmm, hmm. dávno, před pěti lety, jak říkám. Ano. A spousta lidí mi říkalo, já jsem měla úplně jinou představu o tom jako příběhu, já, no. jsem, to takhle vůbec ne, já jsem to takhle vůbec nevnímala. Takže možná máš pravdu, proto je dobrý vydávat vlastně klipy rovnou současně s tou písničkou, aby Asi, si ten člověk no, no. nestačil ten příběh jako utvořit. Ale to je hezká otázka, Tomáš. Ne, protože on je totiž, ten klip je, to si všichni podívejte, jo, ten klip je nesmírně zajímavý, opravdu. Režírovala ho teda Olga Špátová s manželem. Mm -hmm. To jako klobouk dolů, já jsem si k němu hledal cestu díl trošku, mm -hmm. ale, ale našel jsem si takže, protože sám mám zkušenost několika klipy a zajímá mě, mm. jak to kolegové pojímají. Mm. A to, musím říct, jako klobouk dolů, že jsi tam i ty sama podala jako velký výkon, <laughs> že ten klip vlastně stojí na tobě mm. hodně a na nějaké herecké akci, řekněme. Takže to je takový, řekněme, kompliment. A já bych tady si dovolil teďka ještě v souvislosti s tímhletím ocitovat ocitovat. Uh, slova z, z písničky, kterou už si tady taky zmínila. Teda se k tomu byl zase jiný klip, a teďka já doufám, že to teda ne, ne, úplně ne, nepokazím. Uh, a to je, to je refrén, jo. Cituji: Prý do nebe si jdem, uh, každý svým tempem, andělé stůjte, nepředbíhejte, zprávy jsou dány, úkol je splněn, tak adie, je. Uh -huh. Jo Konec citátu. To je z písničky, kterou si zmínila: kloboučky Pampelišek. To je vlastně věc, která se poměrně týká nebo odkazuje, řekněme, k heidrichiádě a k atentátu mm -hmm. a k tomu hrdinství těch lidí. A trošku teďka vlastně mi to jako úplně nejde nezmínit jako v souvislosti, řekněme, s Ukrajinou, co, co, což teďka prožíváme. To mi řekni, v co vlastně věříš v souvislosti s lidstvem? Tam se, se... víš, na co se ptám, mm, jo? Ptám se mm, na mm. to, že ten svět je tak, jako bych řekl, rozpolcený, mm, mm. jo, že bych potřeboval asi možná i sám pro sebe sobecky Nějakou, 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 symbolickou naději. Hmm. Já třeba jsem včera měla zrovna hovor vlastně s mým mužem a říkala jsem si, že nechápu ty rozkoly mezi jako náboženstvím. Že vlastně hmm. každý máme svýho boha a my se vlastně jako mezi tím plácáme a hádáme, co je vlastně správně. Přitom, kdyby ten člověk to nechal na sebe jenom působit, že prostě má, že prostě islamisté mají nějaký teda toho Allaha, Alaha, Muslimové a nebo říkat, křesťané mají pána Boha, prostě jednoho Boha. A teďka zase otázka je, já jsem tenkrát se ptala vlastně jedný jeptišky, protože jsem bydla ve francouzský u jeptiše, když jsem studovala to pomaturetní studium, tak jsem říkala, jakože v co ona věří a ona no v toho pána Boha, já říkám dobře, ale jako jak ten pán Bůh vypadá, a on říká, no já jsem zamilovaná a teďka vlastně mi ukázala tu fotku a já říkám, a to znamená, že jste ale zamilovaný všechny jeptišky, všechny prostě voršilky a františkánky do toho jednoho jako mm -hmm. pána Boha do vizualizace. A on říká, no ale to je ještě jako jiný, to je jiný zhmotnění, to je prostě, že, že vlastně každá máme svoji představu toho pána Boha, A, ale vlastně miluju tu stejnou věc. A je tam nějaká dohoda. A mně vlastně přijde strašná škoda, že se nedokážeme jako dohodnout. Hmm. Že vlastně jako to lidstvo nějakým způsobem se nepoučilo z různých jako chyb. Tady je, byl tady raz Putin, teď tady je Putin. Hmm. Hmm. Raz Putin. Putin. Um, já nevím, co Putin chce dokázat, čeho chce docílit, jestli chce opět být tím carem a vlastně spojit tu sovětskou rus. Já ani nejsem, já ani nejsem vlastně soudce nikoho. Já jsem pouze pozorovatel, který vlastně uh, i, budu říkat, proto jsem napsala tu písničku Kloboučky pan Já jsem vlastně uh, si říkala, že v této době, která byla těžká, teďka opravdu mluvím rok 41-42, celá ta druhá světová válka, tak bylo neskutečná jedna věc, že opravdu byli lidi, kteří byli jako silní, ale vlastně zlomili se. A byli slabí lidi a ty se ohnuli. Já nikomu nic nevyčítám. Každý by v dnešní době chtěl být Kubiš a nikdo by nechtěl být v dnešní době Čurda. Hmm, hmm. Když uvidíš, jak to vlastně všechno bylo. Ale reagovala bych nebo jednala bych stejně, byla bych tak statečná, kdyby mi tady vyhrožovali, že mi zabijou rodinu. Hmm. Nebo uh, jo, to jsou takové věci. Já samozřejmě nevím. Proto já jsem měla ten pocit aspoň dát najevo tu myšlenku a vzdát hold parašutistům, ale hlavně především lidem, kteří pomáhali právě těm parašutistům proto, aby tady to zázemí měli, protože bez nich by to nedokázali. A aby vlastně se jim poděkovala. Spousta třeba lidí říká, no ale teď Atentát na Heydrich kolik mrtvých, kdy to nemělo cenu. Já si myslím, že to mělo cenu, protože kolik lidí se snažilo vlastně udělat atentát na Hitlera a nepovedlo se to. Mm, mm. A najednou tady byl nějaký počin, který se vlastně podařil, díky tomu, že teda ty kluci byli natolik silní, měli zázemí v tom Skocku, tam je vycvičili, pak dostali nějaké to povolání, oni skutečně jeli sem do té České republiky nebo do Československa a vlastně věděli, že se nevrátí. To je, já si myslím, že to museli vědět, že se nevrátí. Proto psali i ty dopisy rodinám. A to samé je třeba s tou Ukrajinou. Já vlastně obdivuju ten národ, jak je neskutečně statečný. Jak oni opravdu bojují, včetně toho pana prezidenta, který skutečně neodjel do exilu někam. A zase, teďka nenarážím na Beneše. Jo, to je, prosím tě, zase postava Beneš Hácha. To je tak něco, dřív se říkalo, jak Hácha byl ten špatný a jak prostě šel s tím, s tím režimem a Beneš byl ten hrdina. Já si o tom myslím něco ještě jiného, ale zase, já nejsem soudce. Já ani o tom nemůžu takhle erudovaně mluvit, o tom může mluvit třeba uh, pan Eduard Stehlík, že jo? nebo tyhle ty lidi, lidi, a já je strašně ráda poslouchám a jsem strašně ráda, mm. že mm. právě pan Stehlík je teďka ředitelem památníku rodice. Takže já to fakt vnímám jako uh, je strašná škoda, že se opravdu nemůžeme dohodnout tak a poučit trošku z těch chyb, to jsme se o tom bavili před chvilkou, že vlastně teda tím pádem podpoříme to, že skutečně, že to Rusko teda, když se takhle chová, byť vím, že všichni ty lidi takhle ne, ne, nemyslejí a nesmýšlej. Mám přítelkyni, která je ruská, ale vlastně prožila celý život tady v Čechách. Měla tatínka, myslím, že Čecha říkala a maminku Rusku, teď si nejsem úplně jistá. A on říká, ale já nesouzním s válkou. Já vůbec, jako já nejsem pro Putina. A vlastně i když jsem byla já malá, tak jsem byla šikanovaná, protože samozřejmě to bylo, když jsem byla malá v 80. letech, tak mě sloužáci neměli rádi, protože jsem byla ruska. Musíš nađivět. Moje ano. děti, moje děti teďka hmm. jsou šikanované, hmm. protože vlastně no jasně, no. jsou z ruský. Jo, a ty si říkáš, bože můj, to je vlastně strašně těžký. A vlastně mě to teďka ale Tomáši hodilo. Hmm. Mezi ty vlastně Sudety. A ty německo český vztahy, které jsou ano. velice podobné. O tom píše třeba nádherně knížku Štěpán Javůrek v chaloupkách. Hmm. Jako, tak se říkám, bože můj, tak proč se teda nepo, nespojíme tím pádem, že skutečně teda se musí ten Putin nějak jako upřímně, já bych, <laughs> to je říkat tady, já bych Putina prostě odstranila a. Velmi no, to ono, ono, jako, říkáš to moc hezky, uh, ostatně... Ale, či? Třeba s Nadějou já jako velmi soucítím, hmm. protože vím, že teďka uh, jako by tady ty lidi uh, to nemají lehký, myslím tím jako uh, rusové třeba hmm. u nás, nebo, hmm. nebo hmm. obecně v Evropě, ale to je ta klasická malost, jo, ta, hmm. ta, ta absence hmm. jako soudnosti na, hmm. a na, nadhledu. Nicméně, je, je, ještě se vrátím k tomu Kubišovi, kterýho no, no. jsi zmínila. Mm. Tam totiž a dokonce si použila ten citát jeho uh, já s, s mým úkolem, úkolem budu vydán smrti mm. a nevím, zdali vyváznu. Mm. Uh, to je totiž věc, která je velmi silná. Mimochodem myslíš si, že vědomí mh, smrtelnosti uh, Existuje v té naší spohodlnělé společnosti dneska? Já mám dojem, že v dnešní době se lidi strašně smrti bojí. Že vlastně tu smrt řeší úplně jinak, než třeba to řešívali dřív. A mm, já třeba mám muže, který se od 630 let připravoval na smrt, takzvaně. Buddhista. Je to člověk, který neustále vlastně bádá a čte knížky, jak kosmologický, tak i buddhistický. Takže mám to souznění, že se vlastně o tématu smrti bavíme a je i blízko. Takže pro mě smrt je téma, který je absolutně přirozený. Já se smrtí vůči sama sobě nemám v žádném případě žádný problém mám se smrtí problém ten, že se bojím samozřejmě o svý blízký a nejbližší. Čili s tím nejsem pořád smířená. Čili mě třeba teďka odešla jedna přítelkyně velice blízká a neuměla jsem se s tou smrtí srovnat a neumím se s ní srovnat do teďka. A když vlastně na ní třeba myslím nebo se jí tak jako v myšlenkách ptám, jak by ona reagovala, tak mi tady nesmírně chybí. Já potřebuji takový to, já chápu tu energii, já chápu to napojení, ale ale já jsem pořád ten člověk, který není tak daleko, jako je můj muž. A já potřebuju se toho člověka jako dotknout, mm -hmm. zavolat mu. Jo, jsem přece jenom žena, čili ještě navíc mm -hmm. jsem jinak jako vybavená, než, než ten můj muž. Takže téma smrti, nesmrtelnost, smrtelnost. To je dost zásadní a vím, že prostě spousta lidí s tím není smířená a bojuje s ní a neumí ji přijmout tako, takovou, jaká nějakým způsobem tady okolo nás je. Samozřejmě, ještě navíc, jak mám staršího přítele, tak um, mám starší přátelé taky, že jo. Takže ono to je, že já o ty lidi ve svém věku vlastně přicházím poměrně často. Hmm. Takže jsem vystavená nějaký, opravdu jako zvláštní situaci, zvláštní, jako mohla jsem tomu být ještě ušetřena. Jo, mohla no, jsem rozumí. ještě trošku vyčkat. Ale taky uh, zemřela mi moje babička Růženka. Jo? Ty, jo, takže to známe každý, každý uh, tuhle tu zkušenost. Byla jsem u toho, když babička chtěla, abych prostě šla s vadědečkem uh, se rozloučit s ním a byla otevřená rakev. To jsou věci, které, když tě je 20 let, tak asi úplně nechceš vidět. Ale protože chceš tu babičku podpořit, tak samozřejmě prostě ji vezmi za tu ruku, tak, jak ji bral děda silně a prostě jdeš k tomu, k tomu dědečkovi, který už není podobný dědečkovi. Že jo? No Ale i tahle zkušenost je vlastně strašně jako dobrá. A, o, a bavit se o smrti, já si myslím, že to je strašně důležitý. A jsme vůbec jako společnost schopný uh... Se, se nějak tady s tím tématem začít vyrovnávat? Hmm. Že víš, jakým jako Vím. žijeme koloritu tady? Vím jo. přesně. Mně se právě mo moc líbí ta organizace cesty domů hmm. a líbí se mi, že teďka se o tom dělají různé dokumenty v české televizi. Takže já si myslím, že hmm, já teďka vlastně učím na italském gymnáziu. A tam je jedna zvláštní věc, že ty studenti všichni nejsou tak pilní, tak aktivní, nejsou na takový úrovni, jako třeba opravdu jsme museli být my. Ty to ano, řeknu strašně ane. jako ošklivě, ale jako opravdu ty, co teďka oni mají splnit, tak to my jsme splnili třeba, já nevím, v pátý třídě a oni to mají třeba v osmý. Jo, je to takový všechno. A vlastně všechno se jim odpouští. Hmm. A když dostanou dvojku na vysvětšení, tak vlastně maminka zavolá do školy, že teda jak to, že dostane dvojku na vysvětšení, že se to jako nepřeje, a je přeskoušení a dostane jedničku. Hmm. Hmm, jestli tady bude mít tu maminku věčně, i v 40, v 50, že za ní takhle budou, jako že hmm. ta maminka za ní bude všechno takhle řešit, tak jako jo, ale já si myslím, že ty děti nebudou vybavený na to se postavit sebe menšímu problému. Takže v dnešní době, když má, já jsem si to taky říkala, když má každý čtvrtý psychiatr nebo psychoterapeuta, což je v pořádku, já to jako respektuju, tak já si myslím, že spějeme k tomu, že každý první bude mít psychiatr a že fakt ta neurotická doba je skutečně tak strašně jako hmm. zrychlená, zkratkovitá, zvláštní. Ale já nepropadám pozor, já nepropadám <laughs> skepsy, protože já si myslím, že i ten covid třeba mě osobně nějakým způsobem velice pomohl. Mě totiž naučil se zastavit a vlastně říkat trošku už ne. Prostě nemůžeš všecko pojmout a nemůžeš se vyčerpat a nemůžeš ve 40 být troska, že vyhoříš. Mm, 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 mm. A měla jsem na to velice dobře. Mm. Několikrát jsem skolabovala. A vlastně už to nechci, Tomáši. No... Hmm. Dášo, ještě pojďme ještě zpátky k tomu k tomu eh, jazzovýmu andělu, jo? Mm -hmm. Tam je totiž takový moment, mm -hmm. a neboj se, nebude to hotě, eh, kdy eh, pláčeš. Mm -hmm, jo? Mm -hmm. je, to, je to je to reálná slza, nebo nebo, mm -hmm. nebo, nebo, nebo nějaký... takže bych tam dal kapku nějakou. No, jako jsou ty No já ne, já když, když jako to musí být pravda. Mm -hmm. Já mám ráda pravdu. Kdybych si tam dala kapku, tak to tam nechci mm -hmm. mít. Takže mm, to je prostě písnička, která je věnovaná mýmu muži. Ta závěrečná věta. Vím, že si sen, ze kterého se nechci nikdy nikdy probudit, patří jemu a mm, je to vlastně takový smíření. Je to vlastně ten závěr je už vlastně o naději, že vlastně i přesto za trochu lásky šla bych světa kraj. Já hmm. tam říkám ještě jedno hmm. takové jaderné slovo, a to tady říkat nebudu. Ale uh, opravdu nevadí, pojď dál, nevadí. Ty to dokážeš, nevzdávej se, pojď. No ono to, to takhle je to možná vyzní jako jo? ale mně hmm. se to hrozně líbí, hmm. když někdo... Je schopen jít z kůží na trh mm. a ty emoce vyjádřit tak, jak je cítí mm. opravdu. Mm. Jo? Mě to mm. eh, možná vy ženy, k tomu máte blíž mm. trošku k tomu procítění té, té situace. Mě to připomnělo Sněto uh, Konr, mm. která taky plakala na tur no to eh, bez, v té slavné písni. Mm. A takže. A to od, od Prince, hmm. písnička. Um, mimochodem, když ještě, teda bych se malinko motala, jak tady nemáme úplně depresivní atmosféru. Já to nechci. Bych se, <laughs> ještě bych si dovolil se vrátit k jednomu, k jednomu videoklipu. A ten, to je píseň, kterou, kterou si taky zmínila, co řekne žena ženě. Mm -hmm. To je taková ta veselejší píseň. A v souvislosti s tímhle bych se tě chtěl zeptat, jestli ti něco říká jméno Inge Schellerová. Neříká. Neříká. Hmm. Měla by? <laughs> tak se tě zeptám, jak. Je mezi tebou a Hanou Maciuchovou nějaká paralela, myslím tím ta životní? Hm. No, já si myslím, že jo, že určitě jo. Protože. Hm, to naše přátelství, které vlastně bylo asi, já nevím, jak dlouhý. Tak bylo tam spoustu takových symptomů, budu říkat, který nám vlastně byly tak jako předurčeny podobně. A to, co ona prožívala ve svém životě osobním, tak prožívám já. A ty naše hovory, které jsme měli, tak skutečně byly takové, že nám to rezonovalo. A ona byla velice, řekla bych, ona se mě vzala pod jakýsi pod, pod patronát. Ona mě strašně ochraňovala. To byla žena, která měla obrovskou sílu. A to její přátelství bylo natolik jako silný a natolik, jak bych to řekla, opravdový. Opravdový, že právě tato žena mi nesmírně tady chybí. Hmm. Hmm. Ale jakože to nejde ani popsat, jak mi chybí. Hmm. No, já tomu rozumím, jo? Hmm, Jako hmm, ta otázka hmm. směřovala hmm. právě k tomuhle tomu. Hmm. A, že... a myslím si, že vlastně i to, že přijala moje, jako moji nabídku být tom, co řekne žena ženě, že to taky byl nějaký její důkaz vlastně, který mi tady chtěla jako dát, protože já jsem samozřejmě věděla, že už v té době je nemocná hmm. velice nemocná a ale stejně jsem dívka, která věří v anděli, takže já jsem věřila do poslední chvíle, že hmm. vlastně, že tady, že to zvládne, že to zvládnem a um, no, takže tak. No, já bych ještě zase, když jsem tady už jako recitoval několik... Uh, Přečekaj, ty jsi říkal Inge, Schillerová, no, no. Inge Schellerová. No, Inge je uh, jedna z jejich legendárních postav, aha. Uh, která zase ovlivněla mě. Aha, uh, aha. Uh, a, a protože, uh, protože paní Matříhochovou jsem jako herečku velmi miloval mm, mm. a to jako jak jinoch, tak už jako dospělý mm, muž, takže mm, to se takže pro mě taky hodně znamenala. Mm. Pochopitelně jako moje ní je úplně jiný než to tvoje, protože jste mm. se znali velmi dobře a já to mám jako tohoto štěstí, já jsem neměl. Nicméně vrátím se k tomu refrénu, já bych právě chtěl uh, ocitovat tu, uh, ten refrén z téhle písničky, co řekne žena že, uh, ne takhle co řekne ženě-žena závojem zahalena. Je. Návratu není zpět do těch vážných dětských let. Mm -hmm. To je taky takový postesk trošku nad tím života během, ne, mm -hmm. jako mm -hmm. že to je vlastně. že pořád se vracím k tomu k tomu, jaký jsi ročník, jo? že jsi tak jako bych řekl tak jako, jako nerozhodnutá, když jsi o té kariéře mluvila, hmm, jo, hmm. že jí dáš, jako, že vlastně nespě, jako nebudeš spěchat a, hmm, a, tak, hmm. a tak dále. Jako teď se teď úplně vypadla ta myšlenka, kterou jsem k tomu původně měl, ale... ale... No, ale jako tady tady byl post, stesk, se říkal. tady byl ale stesk ano, potom tom dětství, protože já prostě se vždycky se říkám, kde mi bylo nej, nejhezčí, tak když mi bylo 12. Hmm, já jsem milovala hmm, svoje dětství, hmm. protože opravdu já jsem měla plnohodnotný, Maminka, Tatínek, Brácha, a teď ty prarodiče do toho, takže já měla krásnou rodinu a mám krásnou rodinu a ty vzpomínky jsou nezapomenutelné. A já ano. jsem strašně šťastná, že moje maminka mi vlastně věnovala svoje vlastně absolutně, jako všechno mi věnovala. Ona vlastně nešla žádnou tou cestou kariéry, prostě mi věnovala život. A já teďka doslova do písmene. A já teďka bych strašně chtěla ten její život zase, jí ten život nějak jako vrátit, co se mi teďka úplně nedaří, protože jsem jí tolikrát naslibovala, že ji vezmu někam a vždycky se to nějak zvrtne. A zrovna minulý týden jsem říkala, mami, pojďme někam, prostě já ti vezmu do Říma. A mamka říkala, prosím tě. Ty mi hlavně nic neslibuj. <laughs> Takže jsem říká, že to je můj takový úkol, že se to musím splnit. Že jí to musím hmm. jako vrátit. Chápu. Dášo, z jiného soudku jenom, neboj se, už to poženu k závěru. Prosím tě, jenom řekni mi, vnímáš nějaký rozdíl mezi interpretačním uměním mm -hmm. a autorstvím a následnou interpretací? Protože Takhle, cítím velký rozdíl, třeba, že ty, jak jsem zmínil, ty si hodně věcí píšeš sama, mm -hmm. a pak si je sama zpíváš. Mm -hmm. jo? Mm -hmm. A přijde mi to uh, silnější než když ti to někdo jiný napíše a ty to potom jako od, od, hmm. odinterpretuješ. Jo? Já si myslím, že to je přesně, jak říkal Ivan Král tenkrát a Anetě Langerový. Říkal, musíš si psát prostě písničky, protože jinak nemáš jako vlastně ani šanci jako uspět. Hmm. Hmm. A myslím si, že to, že opravdu on směřoval k té opravdovosti, k té autenticitě, protože prostě když složíš písničku hlejci svýho, tak víš, o čem to píšeš. No jasně. Když píšeš jazzový anděl, tak prostě taky víš, komu to věnuješ, nebo proč ty pocity takový máš. Hmm. Když, ne, když zpíváš písničku Jiřího Suchýho, tak asi tak jako chceš to udělat nějakým způsobem, ale už to před tebou zpívala Hegerová, další šanzony Jarky a tak, takže se snažíš prostě udělat maximum, ale ale je to přece jenom trošku, že to jako je ta interpretace. Dášo, s tím, o čem jsi teďka mluvila, souvisí jedna věc. Já bych si, a mě úplně to krásně tady do toho hladí, ocituju tebe samu z jednoho rozhovoru, kde jsi řekla, cituji, dnešní doba nahrává lidem, kteří jsou organizačně schopní a bohužel kolikrát i lidem, kteří neumí nic, ale jsou skvělí v tom se prodat. Hmm. Si řekla na IDNESu 8.9.2021. Řekněme, byla někdy doba v tomhle smyslu jako jiná vůbec? <laughs> to vlastně vůbec. No, tak já myslím, že byla, protože já si vzpomínám, že právě ty moje kolegyně, třeba zrovna teda, když jsme mluvili o Hanice Maciuchový, tak tenkrát mi říkala, jestli ta sebeprezentace, jestli to je v pořádku tenkrát na tom Facebooku. Mm, mm, mm. A mě to zarazilo, protože samozřejmě tu Haničku uh, miluju a jsem milovala, vždycky obdivovala. Tak jsem si říkala, aha, tak možná to je moc. Ale pak jsem pochopila tu její otázku a taky jsem pochopila svoji odpověď, protože samozřejmě já si říkám, Haničko, ale já nejsem zboží toho charakteru, že vlastně mi zavolá kdokoliv, že se mnou chtějí udělat rozhovor a třeba nedej bože, jako nebo naopak dej bože třeba na titulní stránku. To nejsem ten typ. Ten a já potřebuji napsat skrze Facebook a Instagram, že mám nějaký koncert, že mm. udělám video pozvánku. Takže fakt to tak prostě v dnešní době je. A dřív ty holky byly zvyklí na to, že jim zavolala nějaká produkce z Barandova a prostě tak se domlouvali jako role. Teď to je naopak, že vlastně budu říkat plurál. My voláme těm produkcím, ale nemáte náhodou, my bychom potřebovali. Mm. Nabízíme se. Jsme takový jako. No, tak Já no, si to... asi se sluší říct pro mladší posluchače a diváky, mm. že paní Maciuchová ve vší úctě žila v opravdu jiné době. Mm. Tady vládlo prostě silný jako vakuum toho socialismu mm. odtrženého od reálného života. Mm. To znamená, že lidi nebo speciálně herci mm. nebo obecní umělci se mohli skutečně paradoxně, naprosto otevřeně nebo nebo Naprosto koncentrovaně soustředit na, na to umění, mm, jo? bez mm. toho, aniž by řešili nějaký sociální problémy. Přesně, jo? jestli prodáš, vyprodáš koncert, no, no. nebo jako kdo přijde, nepřijde, když se o tom někdo napíše. To, tak, je přesně, tak, že jo, teď, to si ty asi tomu... sluší jenom jako poznamenat, jo? Mm, Aby, abychom byli mm, objektivní mm. v tom letu. Já jsem byla vždycky jako taková, že jsem si ty věci organizovala od začátku, protože jsem věděla, co se neudělám, to nemám. Mm, mm, Takže proto mm. vlastně tenkrát vzniklo, že jsem dělala recitály v semaforu, mm. proto tenkrát vznikl projekt Sitku sedláčkou Lidský hlas, ano. který vlastně Jitka produkovala si sama a dělali jsme si navzájem takzvaně manažerky. Pomáhali jsme si, jo, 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 plnili jo. jsme si sny. Jsme vždycky se setkali prostě v želivu na, ch na chalupě u Jitky a, a říkali jsme si, a co bys chtěla, a co, co bys chtěla ty? A, a, pak jsem třeba volala já nějakému prostě kamarádovi a říkala, přijď na Jitku se podívat. Ale nebylo takový, abych přemlouvala Honzu Řebejka, aby obsadil Jitku sedláčkou do filmu. Ne, já jsem pouze udělala to, že Honzo přijde na představení, protože hmm. Jitka je v tom výjimečná. On přišel a Jitka tu svoji šanci zužitkovala a vlastně s Honzou neskoušela představení, za který byla nominována na cenu tálie, hmm. a pak udělala jedno senzační roli v jeho vlastně filmu pro českou televizi. To sami udělala ona, potom pozvala třeba Miriam Landovou, na představení hmm. a já jsem potom dostala vlastně šanci a mohla jsem potom hrát vlastně v muzikálu Roky. Hmm. Takže to bylo takový, že jsme si fakt pomáhali a pomáháme se navzájem. Teďka taky vlastně jsme spolu dělali film Můžem i s mužem, představení a teď jsme zase si řekli, že s Jitkou budeme pracovat jako dál. A je to tak teda, že se ti líp řekněme, manažuje někdo jiný než než sebe samu, tak pro toho druhého no určitě jak nemůžeš říkat o sobě tak prosím vás dáš já jsem teda fenomenální zpěvačka opravdu jako lepší nemůžete najít protože opravdu to co jsem já to to v životě neviděli ale ani neslyšeli to je blbý že jo no, <laughs> ale tady, můžeš z, říct z, znám takový lidi já je taky znám ale já to v sobě nemám já jsem taky nebyla vychovaná ale můžeš říct, no Tomáš máš chcete jiný, to je nejlepší fotograf, to prostě jo. jo. portréty Ano, ano, ano. ano. Se, se všemi těmi kliše, jako ano. To, já myslím, ten, že ty nejsi klišový člověk. Uh, <laughs> četl jsem, že <laughs> pro mě to je úplně otázka, ale <laughs> jsem se nechal inspirovat tím, tím jsem. Slyšel jsem, že si spořídila dělá skútr Vespa. tak už jsem slyšel jsi správně, opravdu jsem si ho věnovala k narozeninám a měla jsem vždycky sen mít prostě Vespu. A přece jenom, jak jsem ten italofil, tak prostě kdo nemá Vespu než je. Takže Massimo mi vlastně tenkrát dal. Nebo nějakého pána, který se zbavoval té motorky, která ano, byla ano. asi ani ne rok stará, protože chtěl silnější. Takže mám mintovou překrásnou krasavici mm -hmm. a brázním teďka ulice Prahy a nejenom Prahy. Ale teďka je zima, takže teďka, teďka spinka Vespa. Teď nebrázíš. Ale v dubnu budu brázit dál. Ano, ano. Ne, já jsem si vytvořil uh, oslý mustek <laughs> k mým několika závěrečným otázkám, mm -hmm. které jsou uh, pro každého hosta stejný. A tudíž, jako tebe se zeptám, a teďka, teďka vzhledem k tomu, co se děje na Ukrajině, je to jako obzvlášť pikantní, mm -hmm. pikantní otázka. Cítíš se víc ohrožená na skútru vespa nebo COVID-19? Mm -hmm. Protože ono, já to říkám takhle schválně, protože mm. teď, jako, že vzhledem k tomu, co jako se šíří ze zpráv o tom, že pan Putin prostě nařídil pohotovost pro jaderní zbraně mm, tak, mm, a tak dále, tak mi to přijde komický trošku, ale, mm. ale přesto zkus um, odpovědět. Já jsem, já, jsem nebyla, jakoby, já jsem se nebála covidu kvůli sama sobě, já jsem se vlastně bála kvůli mým nejbližším lidem. Takže pokud jde o mě jako samotnou, tak asi, uh, já jsem covid taky prodělala, takže samozřejmě ty následky jsem měla, taky bohužel jsem měla s těma plícema taky nějaký problémy. Ale mm, nevím, já bych řekla, že teďka právě co je ta Ukrajina za problém, tak covid se tak jako rozplyne přirozeně, hmm. tak hmm. jak se hmm. rozplynula španělská hřibka. Takže asi bych se měla bát teďka, že jo? samozřejmě těch spoluobčanů, který jezdějí třeba agresivně. Jasně. Takže tak. Ne, já jenom tady tvrdošíně vždycky jako řeším ten, jakoby v úzovkách, ten svůj uh -huh. problém, který samozřejmě tím, že je válka na Ukrajině a tím, že je COVID-19, samozřejmě není menší, pořád se to děje, ale chápu souvislosti, že mm. prostě jsou nějaký uh, priority. Mm. Uměla bys poskytnout první pomoc? Uměla. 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 Dokonce jsem i jako vlastně, taky bylo dvě děti, jsem zachránila to pící se, mm. Mm. takže jo. Dášo, uh, co se ti vybaví, uh, když se řekne svědomí? Svědomí. <laughs> Tak teďka první, co černý sedomí, jsme také Černý sedomí. Svědomí. To je něco, co vlastně souvisí s pravdou pro mě. Mít svědomí. Být opravdu jako opravdická sama k sobě. Říkat ty věci tak, jak skutečně jsou. Mít svědomí. Vůči komu mít svědomí. Mít, jo, jako no, že... Já vím, vím, že bychom se neměli pouštět do žádných větších akcí, ne. Ale, ale já chápu, co, co mm. si tím myslela. Jo? Tady právě ono, nevím, jestli podcast, právě je úplně vhodná platforma na, na nějakou velkou filozofii. Takže ale jo, proč ne, ale jakože vlastně tady to nechci úplně jako by za tam to ne, nezavřeli, ale já si myslím, že když člověk je říkat si ty věci tak, jak jsou, to je nejtěžší hmm. a nej, nejtěžší je si to říkat sama sobě tak, jak jsou, hmm. protože si tak jako nalháváme, že ano, ano, a máme ano. nějaký, jakože takzvaně se jako vůči někomu. Hmm. Hele, poslední úplně věc. Je, je něco, co by s ráda otevřela, nebo, nebo, čekala si nějakou otázku, kterou jsem nepoložil? Hmm, o tom přemýšlím. Asi je, Máš vlád, v, v pliše, to <laughs> Možná je Možná to, to jsi asi no, se neotevřel, že, že co jsi teda uvařil. <laughs> no tak mám tam nějaký nudle, tak můž, můžeme Já to jsem... v rychlosti. <laughs> ne, mně třeba se líbilo, že to, že jsi mluvil o té desce hodně, takže to mě potěšilo. A akorát, že jsi vlastně asi neotevřel, nebo nebavili jsme se vlastně o spolupráci s holkama, můžem i s mužem. To třeba jsem si asi čekala, hmm. že řekneš. Hmm. Hmm. Ale to je tak asi no jediná Já jsem tě tam vyděsil, vyděsil tím broušením kolem tematu nahoty ve filmu. <laughs> jo, jo, <toho> Takže <laughs> to vím, že jsem, <laughs> že, že jsem ti původně slíbil, že to nebude bulvár. Ale já si nemyslím, že to byl bulvár. Jako, že to není bulvární no, věc. Je to, to je, je to život. To je to, to souvisí k té tvorbě. Souvisí k tomu, co člověk jako vyzařuje, co člověk hmm. chce říct těma písničkama. Jako teďka budu dělat třetí desku, taky autorskou, zase s Honzou Horáčkem. A vlastně vím, že ta deska bude opravdu jako tentokrát o lásce, protože já moc, jak tak koukáš, tak vlastně já o lásce jsem moc jako nepsala a nepíšu, nevyznávám se. A teďka potřebuju se vyznat. Konkrétně a je to vlastně taky zvláštní věc, protože jsem vždycky ty city v sobě hodně tutlala a nechtěla jsem s nimi jít ven, ačkoliv se ostatním zdálo, že jsem hodně jako extrovertní, což je v pořádku, protože člověk taky může trošku mást. Deska bude kdy? Letos bude určitě. Mm -hmm ale kdy konkrétně to ti neřeknu. Mám teďka vlastně nějakých šest písniček a jelikož moje číslo je devět, tady mám devítku, tak bych chtěla mít devět dobrých písní, ale samozřejmě, když bude jenom šest dobrých písní, tak bude jenom šest. Hmm. Čili letos bude. Chápu. Super. Dášo, uh, mně teda nezbývá nic jiného už teď v tenhle moment, než uh, říct, že si velmi vážím toho, že jsi přišla, hmm. že si věnovala čas schůzkám a mě, našim posluchačům a divákům. A samozřejmě teď nevím, jako v těch všech souvislostech, co, co, co ti popřát nejvíc, asi opravdu zdraví pro tebe a pro tvoje blízké. A ať, ať to tady nějak s náma dopadne hmm. dobře. Děkuju. A já děkuju tobě, Tomáši, a já ti přeju, aby si nepřestal zářit. Sviť. Rozsviť Moc se.